aby všetkým bylo jasné, že mě lidi měli rádi. A Nikolaš silný baví smutné, muzika ať ladí. O jak jsem neznášel šendrián ve výrobě, nebudu ho trpět, ani co jsem v hrobě. To bude pěkné, pěkné, fajné a pěkné. Až to se bude vyvině sekne. Jediné, co nevím, jestli Startu nebo Spartu. Bo bych tam nahoře v nebi nerad trhal partu. Na každý pace buberu banda s kuzumrem. Korum nemůže už chodit, když pije se s rozumem. To bude pěkné, pěkné, fajné a pěkné. Až to se definitivně sekne. Uhelný prach! Nebrni! Peťo! Peťo! Neodcházej ještě! Mám já potěšení na daleký cestě! Mám pouky z hrtu, mi uhlí! Peťo! Ze vás jsou z hrtu a obočí! Pozor! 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 Ať si rovný bokem! To Stárku nebrání! Na tři! Na tři! Raz! Celý večer! Tři! Za mnou pusy! Matě! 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 Obrátit, obrátit, aby mu nestálo. Obrať ho! Stabilizovaná poloha. Já jsem tady sám, já ho nezvednu. Je to chlap? Na ramena. Na ramena si Starka večí. Starka preci kujerka, ole učte za ní. Já jsem se znovu ožil! Pojď chlape! Stárek nám ožil! Co to skládá, kurňa? Tím jazykem! A co ty boty? Se budou taky dražit! Ty boty co? Ty se budou taky dražit! Já ty vykáče! Kurňa, šopace!